Stovky lidí dnes čekali v Praze před středočeským hejtmanstvím, kde dnes začal příjem žádostí o kotlíkové dotace. Před úřadem dokonce lidé stanovali a došlo i na hádky. Na místě sníh a vítr dál komplikují dopravu ve Slezsku a na severu Moravy. Několik silnic je zavřených a řidiči se potýkají se sněhovými jazyky, závějemi a místy se vytvořily až metrové bariéry. Nejhorší situace je na Bruntálsku, kde místy napadl až metr sněhu. Situaci v Jeseníkách sleduje Petr Zapletal. Sněhová bouře a silný vítr komplikovaly dopravu také na Slovensku. Pod Tatrami do sebe při řetězové nehodě nabouralo několik desítek aut. Záchranářské týmy vyrazily asi ke 20 zraněným. Jejich práci ale na místě. Obvodní soud pro Prahu 1 dnes začal projednávat spor mezi Českými dráhami a Škodou Transportation. Dopravce požaduje zrušení verdiktu rozhodčího soudu, který nařídil, aby Škodě zaplatil přes 1 miliardu korun. O co ve sporu? Češi, a to jak dospělí, tak i děti, pijí nadmíru alkohol a Česká republika je proto na předních místech evropského žebříčku spotřeby alkoholu. Podle Českého statistického úřadu za pivo, víno a lihoviny utratí každý Čech zhruba 600 korun měsíčně. Je to skoro 8krát více, než kolik dá například za vzdělání. Jeden z nejvyšších představitelů Evropské unie má za sebou výslech, který trval přes 8 hodin. Jako svědek komentoval dění po letecké nehodě prezidentského speciálu u ruského Smolensku. Z poškození zájmů Polska jsou obvinění agenti tajných služeb. V podobné kauze ale hrozí stíhání i samotnému Tuskovi. Údajné zneužití vojenského zpravodajství bude u obvodního soudu pro Prahu 1 řešit soudkyně Pavla Hájková. Ústavní soud potvrdil odebrání kauzy soudkyni Heleně Králové, která opakovaně rozhodla o zproštění obžaloby Jany Nečasové a 3 zpravodajců. Ústavní soud konstatoval, že soudkyně Králová nerespektuje. Na severním okraji Prahy v Lipčické ulici začala krátce před 10. hodinou večer hořet střecha základní a mateřské školy. Plameny zachvátily plochu asi 4x10 metrů. 3 malí útočníci, kteří v březnu v jihlavské zoo umlátili vzácného plameňáka, už byli spolu s rodiči v zahradě pomáhat. Škodu za ubité zvíře ale zatím splácet nezačali. Další podrobnosti předává David Pik. Každou chvíli by měl krajský soud v Hradci Králové vynést rozsudek nad Luďkem Geltnerem. Ten podle obžaloby upálil před 2 lety v obci Hruška svoji manželku. Více už Filip Pultar. Nejnovější počítačové hry mizí z jednoho pardubického obchodu s elektronikou. Nejdřív si pro ně přišla neznámá dvojice a za několik dní tu řádil další zloděj. Jejich tváře zachytily bezpečnostní kamery. Kriminalisté vyšetřují v Ostrově na Karlovarsku podivné úmrtí cizince. Po 8. hodině večer ho jeho známý přivezl pobodaného do místní nemocnice. Lékaři už mu ale nedokázali pomoci. Patrně jde o vraždu. Ve Venezuele zemřeli během masových demonstrací nejméně 3 lidé. Podle opozice policie dokonce střílela do davu. Do ulic desítek měst vyrazili 100 000 lidí, aby vyjádřili nespokojenost s vládou Nicolase Madura. Země je v hluboké krizi a lidé dokonce trpí hladem. Teď se navíc ukázalo, že prezident poslal Donaldu Trumpovi v přepočtu více než 10 milionů korun jako blahopřání ke zvolení do funkce. Americký prezident Donald Trump má na svědomí další mezinárodní diplomatické fópa. V rozhovoru pro americká média totiž řekl, že Korea bývala součástí Číny. Navíc se šéf Bílého domu odvolal na čínského prezidenta, který mu prý při nedávné oficiální návštěvě vysvětloval čínsko-korejské vztahy. Obyvatelé Valašského Meziříčí začnou jezdit městskou hromadnou dopravou zdarma. Tímto rozhodnutím chce město zlepšit smogovou i dopravní situaci ve městě. Chybějící peníze chce radnice vybrat na pokutách. Město totiž na silnici instalovalo nové radary, které měří rychlost. Podrobnosti zjišťovala Martina Julinová. Herečka Míša Tomešová, kterou proslavil seriál Ulice, ukázala 2měsíčního syna a promluvila o dalším dítěti. Více se dozvíte na webu pras.tv. A to už byla poslední informace z poledních televizních novin. Přeji vám hezký den a nenechte si ujít odpolední relaci v 17 hodin. Naschledanou.